dnešního podmínku jarní cena Friedrichs Friedrichsen Flotterhaus do jednotlivé kategorie na 2000 metrů od 3. kdy odstartoval jednotkou startový úřadení na pásník Schwarzarbeck, který nejvyšší startové čísla měli nejlepší start a posunuli se první obrov vyučila na třetí pozici zároveň Fabrisko, za ním na 4. pak Sano, na průběžné 5. příčce je za Sanokem Tarshoff Genius, s kolostím 16 metrů před stíhací vyučení na první plavu rovinu na středu Klavalino a v nekompaktním poli vzhledu pokračují na Favatek, ještě Rindmaster a polo zavedající Habit za Mindarma. Je to extrémně roztažené a to hodně proti Lavaru, kdy se vírá Altazar, zůstává jenom za Nakaderová, Šuky je pak, že nepozvá jenom vedení od napastníka, který na druhé pozici velmi za ní. A za vedoucí vyvojící osmidelatová propast, kterou překlenuje třetí Fabrisko 12 metrů cíle. Na čtvrté pozici za Fabriskem Tarshoff Genius společně s ním také Sano, dále pak následují Favatek, dále Ringmaster, Klavalino a polem zavínající Habit za Mindarma. Konec protihladné roviny kilometru finiše, tedy polovina dostihu a vedoucí Altzar si vypracovává náskok dobrých osmidélek na druhého napastníka. 800 metrů do cíle, polovina obloku před finišem a Altzar je v čele dostihu teď o 6 délek před napastníkem, který má převahu asi 10 dalších před Tarshoff Genius, kterého řídí Jaromír Šabář posouvá na třetí pozici průběžného pořadí. Koni ve finiši, posledních 600 metrů do cíle dnešního hlavního dostihu Altzar v čele před napastníkem, třetí za nimi Tarshoff Genius, čtvrtý Sano, pátý Fabrisko a dále za nimi ostatní soupeři. 400 do finiše na pasmíce opět přibližují Altzarovi, stejně tak jako Tarshoff Genius. Dále následují Sano s Fabriskem a za nimi Favatek s Ringmasterem. Posledních 200 metrů do cíle stále je to Altzar s Varženem Zavájevem, ale na pasmík hrozný stejně jako Tarshoff Genius a Sano. Posledních 100 metrů do cíle. Thank you.